No, že stojíme tu v šatně s herečkou Janou Tichou, která stvárnila v této hře, kterou jsme před malou chvílí viděli, důležitou roli. Jano, já mám na vás dotaz, jak se vám hrálo v dnešní atmosféře, která zajisté byla přátelská, neb naše malé divadelko Exil bylo zcela zaplněné? Byla velmi přátelská pro mě, všichni byli hodní a skvělí a smáli se hlavně mým výstupům, což jsem ani nečekala. A byla to hodně velká výzva. Velká výzva. Jak moc jste se při hraní své role musela přetvařovat, nebo respektive seděla vám ta role, kterou jste hrála, tudíž taková lehce naivní husička, taková slepice? No, já se přiznám, že já jsem tak hloupá, že já jsem vlastně vůbec nemusela hrát, já jsem prostě tak blbá, že já jsem prostě normálně byla já jsem tam žila a žila jsem tu roli a vyšlo to, protože prostě jsem taková, ne? To jsme si přesně mysleli. Já jsem se chtěl zeptat, jak pak se vám pracovalo s novopečenou režisérkou Naďou Kubínkovou, od které to byla v podstatě její první hra, kterou zde u nás tak zhruba udělala. Jaké bylo zkoušení s ní? Jak se vám s ní zkoušelo? Samozřejmě, co bych měla říct, že to je nejlepší kamarádka, takže samozřejmě to bylo výborné zkoušení a hlavně se tam vypilo strašně hodně litrů vína, který tam Naďa nosila, takže to bylo skvělé. Jak byste tedy zhodnotila celé zkoušení hry Putování s urnou než kvůli dnešní premiéru? Já myslím, že se to povedlo. Protože jako mě překvapilo, že musím to říct, no, tak jako Láďa včera přeskočil 8 stránek textu a dneska to uměl, takže super. Děkuji. Děkuji.